Ja vás vítam u svého prvního videa ze hry Shakes and Fidget. Určitě tu hru znáte a ten, kdo ji nezná, tak já vám vysvětlím, o čem ta hra je. Ta hra je o tom, že si vytvoříte postavu a staráte se o ní. V hospodě můžete vyhrávat peníze a vylepšovat své levely. Tady vidíte, kolik můžu mít peněz, zkušeností a jak dlouho to trvá. Tady další. Tady třetí. Tady máte. Jak se mu říká? Jak se mu říká? Co za paně? Barman. Tady máte, že kdybyste měli málo touhu po dobrodružství, tak si můžete vypít pivo za jednu houbičku, co tady vidíte, tak můžete si vypít pivo a doplní se vám touha po dobrodružství. Tady máte hazardéra. Ten, vy můžete vyhrávat, jak se to říká, hazard prostě. Tady si vsadíte, já to zkusím jednou. Tady si vsadíte, dáte hrajem a musíte uhodnout, kde je kulička. Vždycky pod, aspoň pod jedním je. A teď co se netrefil, když prohraju, tak se mi odečte to, co jsem tam dal. A když vyhraju, tak se dostanu dvojnásobek z toho, co jsem tam dal. Dále, tady můžete vidět WC. Počkejte chvilku, než se načte. Tak, tady vidíte, za jak dlouho budu splachovat. Ano, tady můžete vidět. Já vám to neukážu, jak to je úroveň naplnění. Až to bude plné, tady zatáhnete zapáčku a může vám vylézt náhodná věc. Dokonce i Epic. Epic je speciální věc, kterou můžete dostat z podzemek i z obchodu, ale i z WCčka. Tady máte třeba tady Epic, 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 Epic. Tady to nejsou Epiky, to jsou obyčejné věci. Tak a co bych ukázal dál? Tady máte moji postavu, Gutazgut. Můžete si ji vylepšovat různě, můžete si sílu, obratnost, inteligenci, výdrž a štěstí. Já jsem na světě 3, je tady 24 světů, můžete si vybrat jakýkoliv a můžete si vybrat ze tří postav. Kouzelník, válečník a lukostřelec. Kouzelník, víte co dělá lukostřelec taky a válečník, se ani nemusím říkat přece. Když tak, tady máte podzemí, tady jsou vždycky, jsou normální a pak je vždycky boss. Například, počkejte, tady to je například boss. A normální, počkejte, to je například tady. Načti se, tady například. Co jde dál? Cech. Jsou tady cechy, že může být více hráčů v jedno, na jednom místě prostě. Můžou si psát, vidíte tady můj cech, tady máte Liz, tady máte Lisbeth, to je můj kamarád. A máte tady stáj, počkejte chvilku. Tady máte stáj, tady si můžete koupit jezdecké zvíře. A máte je podle ceny. Kráva stojí 1 zlaťák, kůň 5, tygr 10 a 1 houbičku a drakogryfin, ne, omlouvám se, gryfinodrak 25 hub. Tady máte houbičkáře, jo, máte tady zlaťáky, stříbrňáky a houbičky. U houbičkáře si můžete dobíjet houbičky. Tady vidíte různý. Pak tady máte čaroobchod a zbrojírnu. Hele, lektvar. Tak tady máte například lektvar dobrý, ten je vzácný. A zvlášť, když je ze zlaťáky, tak my si ho koupíme teda. Když na něj máme. Co? Co tady máme? Inteligence. Lepší prstýnek. Ale nemáme na něj, bohužel. Můžeš prodat tohle.
Tak na to mít budeme. Taky lepší. Ne. To též ne. Toto taky ne. A toto už vůbec ne. Tak my si asi na sebe nasadíme lektvar, můžeme? Ano, máme pravdu, ne. Tak si nasadíme lektvar. Takže, tady vám dál. Arena, tady můžete bojovat proti ostatním hráčům. Tady vidíte například X Cross Fairy Fire. Já nejsem takový ten pokročilý Angličan. Tady dáte OK a můžete proti němu bojovat. Tady vidíte, nebojuju. Skvělý kritik, vidíte, kolik jsem mu ubral životů. A půjde dolů. Ano. Jo, dneska mám nějaký dobrý den. Vidíte, vyhrál jsem 264 zlaťáků a 101 věhlasů. Věhlas je k tomu, abyste si mohli vylepšovat pozici. Já mám 27 426 věhlasů. A tady vidíte moji pozici. Tady vidíte moji pozici. A tady vidíte ostatní hráče. Ukážu vám nejlepšího hráče. A tady to je kouzelník. Dál tady máte například dalšího. No, to je jedno. Co bych vám ještě ukázal? Poštou normálně posíláte zprávy. Kdybyste chtěl někdo poslat pozvánku do cechu, tak mi napište na moji postavu. Když tak si ji vytvořte. A od 10. levelu se můžou posílat zprávy. Takže až budete desítka, pište mi. Dál, co tady máme? Volby, to určitě znáte. Tady máte nastavení. Změna obličeje, e-mailu. Znáte. Jde tady i zlatý profil. Koukejte, já vám to ukážu. Že tady to celý, tady to, jak vidíte, že to má takový kámen, tak to bude celý zlatý. A je to fakt hezký. Ale stojí to 1000 houbiček. Takže drahý. Ten máte, jaký z toho můžete dát jazyc. Já mám češtinu jako normální. Tady si můžete nějaký věci. A co bych vám ukázal dál? Hlídka. To si dáte, že můžete pracovat, když zrovna nemáte třeba hospodu a nemáte houby. Tak si můžete dát hlídku. A tady vidíte, kolik třeba dostanu zlaťáku za 10 hodin. 21 tisíc. Tak a co dál? Jsem vám všechno ukázal. Omlouvám se, mám trochu rýmu. Je to fakt dobrá hra. Doporučuji vám to zahrát si to aspoň jednou. A fakt, já nevím, jak to řekl. Fakt. Byl bych rád, kdybyste mi psali do videa, co by se mohl třeba točit za hry. Můžu si natočit, já nevím. Team Fortress, to znáte možná. Minecraft, to znají určitě všichni. Call of Duty, různý. Co dál, ty vole? Já mám plno her. Nevím. Můžu i hokej natočit, fotbal. Napište mi do toho, do komentářů, co byste chtěli, abych se zahrál. A když tak, napište mi i, co se vám tam nelíbilo třeba, co se vám líbilo naopak. A nezapomeňte, prosím, prosím, buďte tak hodní a dejte mi odběr, prosím. Budu moc rád a budu vám strašně vděčný. A nezapomeňte lajkovat. A co dál? Dáme si asi nějakou hospodu. Počkat, já jsem se mohl na 6 000. Se to koupíme a půjdeme, možná budeme splachovat. No, něco levného.
Samé drahé věci. Jo. Ty bogy. Vidíte, že fakt drahý to tady má. Pardon, škytavku. Vidíte, že to tady má dost drahý, tak si dáme hospodu. A možná si našetříme i na nějaký to splachováníčko. Kolik to je? Tak si dáme hospodu na 15 minut. Počkejte na chvíli. Budu točit videa s, já nevím, tělky. Tak většinou v neděli bude aspoň jedno video, tak dvě videa budou v neděli. A v týdnu, tak teď jsou prázdniny. No, jestli jste postoupil do další třídy, tak vám gratuluju. A užijte si prázdniny. A tak, já nevím. Každý týden budou aspoň dvě videa, vám říkám. Ano? No, co bych dál? Si už ukončíme video. Tak se s váma loučím a ahoj!